chodit za dveře při projednávání dotací očividně nestačí. A druhá otázka je, zda dokážete nějak odhadnout celkový objem nezákonně přidělených zakázek a dotací pro společnosti z koncernu Agrofert. Hrozíte totiž, že to budeme platit my, všichni daňoví poplatníci. Děkuji. Tak děkuji a poprosím pana premiéra o odpověď. Prosím, máte slovo. No. Je to zajímavé, že vás to ještě baví. Jinak vy budete mít narozeniny, teďka vám gratuluju koncem listopadu. Tak přemýšlím, že co jsem dělal ve vašem věku, ale... A tedy byl plat 1050, já jsem dělal referenta, jsem škrtal vagóny čpavku. Pane premiére, já bych vás opravdu chtěl požádat o to, abyste odpověděl na interpelaci a zdržel se osobních invektiv. Víte, že mluvím blbě, tak jako se snažím.